Zdravás, takže tady jsme skončili. Já se teda hned portnu do města, ty vole, kde mám porty? Do měst? Jajang? Furt to zní blbě. Jajang. No, takže já se portnu do města, půjdu si tak trochu nabonusovat věci. Bonusy? Co mě vyjde líp? Určitě si přidám přes zesílit a uvidíme, jak mě to teda vyjde. Ještě bych si teda... Já myslím, že ten kuň jde dřív i než na 30, ale nevím to jistě. Takže já si tu hodím základní bonusy. No, už mě tam vyšlo zb, vidíte, jaký já jsem skill. To není luck, to je skill prostě. O, 10 lidí, super. O, 10 crit, to se mi taky hodí. Jasně, 10 lidí, ty vole, už mám 20 lidí. Já normálně to PvPčko nemusím ani dělat. Už 15 SBček, výborně. A... Tak, kupíme další. 10 Absorb MB, to se taky hodí. Dvojnásobek Young, to se taky hodí. Tak. Dalších 8 lidí, no tak tohleto. 28 lidí mám ten dojem, že... Dalších 10 lidí! Já jsem PvP, dámy a pánové. Tak, a jdeme na PvP. Protože já jsem totální skill. Se podívejte na to. Počkej, kde mám bonusy? Sakra. Jo, F7. Počkej, F7. Silný proti polodidem 38. Teď já už jsem skill, ty vole. A lovec to předělal, to je sexy. To je cool, to je sexy, ty jo, to se mi líbí. Parec, ale stejně bych tě dal, víš proč? Protože já mám 38 lidí, hihihi. Tak. Zbylo mi ještě nějakých 13 mega, já se teda skočím, kde je pacholek tam, že? Já se teda skočím podívat první za tím pacholákem, jestli mi už nedá koníka. Protože já mám dojem, že na betě to šlo už od levelu nějak 20, když jste si to zaplatili 1 mega za jeden level koně, což by znamenalo, že já už bych měl VHčko, což by se mi kompletně hodilo. Vidím, že máš... Ano. Výborně, takže to funguje. Lepší level koně. Ano. Dokonce teď to stojí jenom 350 tisíc. Což je podle mě výborné. Tak. Počkej, co mi to tu tady psalo? 350k, už jsem myslel, že jenom 350 youngů. Tak já si teda potom... Ještě mi vyjde na to, že si hodím... pár uhranutých. Kdyby mi tam vyšlo 10 příšery, no tak by to bylo úžasný. Protože teď to expení půjde fakt rychle. To expení půjde fakt rychle. Takže to bude, to se mi bude definitivně hodit. Tak. Je to teda dost velký oprus. Naklikávat to takhle. Ale co narobíš? Tak, mám BHčko, výborně. Já bych potřeboval ale ztráta zbrojní knihy. Nová kniha zbrojní. Výborně, takže máme knihu. Což si dám tady. A můžu jet. Tak, zbylo mi nějakých 9 mega, což je solidní. Takže já si koupím 9 uhranutých a hned si je tam... Hned si je tam prdnu. Tak. A hodím si je kam? Tak do helmy, do štítu ne, do bot, do náhrdelníku, do náušnic ne. Alebo jo, taky, víš co. Tak a 75 hodnota škoda. To by bylo dobrý, 10 kryt se taky hodí.
10 varm, tak to jsem zas na PVP. 10 kryt se hodí. A 10 sura, no tak nevadí, aspoň ta, aspoň ta hodnota útoku. A my jdem zase expit. Kolik mi zbývá ještě elíku? 95%, to stačí, to je myslím pohodička. Tak, podíváme se, jak je to daleko. No, mám to timelapsnout. Nemám to timelapsnout. Séru na to. Budete se muset podívat na to, jak tam jedu znova. Ale teďko mám svého kamaráda, jak mu budem říkat. Víš co? Budu ti říkat Arnošt. Tak Arnošte, jedem. Arnošte, pohni. Já nemůžu za to, že jsem tak pomalý. To ten Arnošt. By si neměl říkat kuň. Kuň je pro tebe moc znešené slovo. Jsi osel. Tak. Jo, mimochodem mě tam psal na Facebooku, já jsem dával jakože fotku, jak jsem potrolil jednoho chudáka. Myslím, že se Roman jmenoval na serveru. Ale tak jako on to sebral i moc vážně, ten Roman, podle mě teda moc vážně, protože nevím, ho se to asi dotklo, že jsem ho tak trochu potrolíčkoval. A tak se mu omlouvám, že jo. Přímo tady ve videu máš omluvu. Protože já jsem myslel, že to bere trošku s humorem, ale jak vidím, jak jsem poznal, tak jsem se trochu spletl, takže já se ti omlouvám. Ale co jsem nepochopil, no tak mi tam napsali, že bych se měl chovat úplně jinak. Protože jsem GM. Proč jako? Proč bych se měl chovat jako naškrobený kretén? Nechápu. Tohle mě prostě dokáže úplně nasrat, když se třeba, já nevím, na jiných serverech GMka chovali, jak kdyby, já nevím co, jak kdyby zachránili před dnem svět. Prostě, když jim napíšete normálně ahoj, tak oni prostě, jak ahoj, jsem snad tvůj kamoš? Dobrý den, ne snad. Nechápu to, no. Prostě, nechápu. Jo, aha, mi tu padá 5 hrany plus 7, no tak to je fakt pěkné. Na to, že jsem si dal tady ty bonusy, no tak je to fakt, tak tady mám hovno, že? Tak si to můžu dát. Takže, šup. Teď už nám to jde trochu jinak, trochu krásně. Trochu krásnějc, já bych řekl. Takže, chcípněte. Bílé přísavky. Nemám rád bílé přísavky, protože vás občas přisajou. Tak, tady máme zvonek. Tak pojď, zazvoníme. Nefunguje, vyhodíme. Nevadí. Tady nic nefunguje, ani ten zvonek nefunguje. To je hrůza, to je hrozný server, nehrajte to, bože. Takže... už máme zase 3 mega, no my jsme bohatí. Tak jo, to se mi líbí. Zase jsem se nepodíval, kdy natáčím, ale tak to je fuk. Já dodělám, řekněme, tu 35-ku, aby jsme to měli pěkně rozdělené, protože od levelu 35 už bych mohl jít na černé orky. Takže bych to chtěl mít pěkně rozdělené. Ty pergáče si teda nechám na PSMS-ko, nebo na FMS-ko, nebo na SMS-ku. Na SMSku teda asi ne, ale tak na to FMSku by to stačit mohlo. A potom co? Samozřejmě půjdu na černé orky expit. A od 50 něčeho bych už mohl expíkovat na tom, v caveu, což je pavoučí jeskyně. Takže uvidíme, no. Pak samozřejmě skillíčky na P, což vám asi timelapsnu, protože to je oprus jak svině. Tady dělat. Což je jako fakt, já si myslím, úplně na hlavu. Já jsem jim říkal dokonce, na Skypeu jsem psal, protože vím, že to odečítá hodnost. Podle mě je to totální kravina, toto.
Prostě proč by to mělo odečítat hodnost? Jako mě to hlava nebere. Vy byste si chtěli udělat dropu po desátku a vám to sebere hodnost. No to je blbost, prostě. Podle mě teda. Jako, nevím, v tomhle nesouhlasím jako s něma, protože jako tohle mi přijde jako totální kravina, proč bych si nemohl na levu třeba, já nevím, 50 udělat skilly na P, když nechci mít hodnost v záporu. Jako se mi tam vysmáli normálně, že prostě je to kravina, že to budou na hovno dělat. Což nechápu, jako, tak trochu. No, to je jedno. Můj server to není. Jsem tu, pouze, GMko. Takže, ale pořád můžu mít svůj názor. A můj názor je takový, jaký je. A můj názor je takový, že je to kravina. Takže tak, no. Dajzlu uhni. Nesnáším bílé přísavky, furt se mi budou srát do cesty. My old enemy. White. Jak se řekne bílá přísavka? Teda přísavka v angličtině. White přísavka. Ne. Já nevím, jak se řekne přísavka v angličtině. Tak. A už máme level 35. Takže je na čase se s váma rozloučit, bílé přísavky. Byli jste dobré na exp. Tak. Zničím ještě tuhle tu skupinu. Úplně ji rozdrtím. Tak. Ty vole. Hihi. Šup, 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 šup. Tak, zbytek do SBček. Tak. Máme pěkně SBček. Já si myslím 4,5 mega. Což znamená jediné, že asi ještě na orky nepůjdem, protože jsme totální lamy. Nebo aspoň já jsem lama. Já si to dám na M-ko. Výborně, z 16 na 17. Potom si dám brnko. Tak. Což mi dodá 37 obrany. Což se dá. A půjdu si nahánět semka. Tady už jsou totiž jiné hovada. Dej si to brnko. Tak. Strach si teda dávat zatím nebudu, protože mi to přijde na hovno. Teda zatím. Počkej, počkej, počkej. Oni jsou tu zas přehození, no to si děláš prdel. No, fajn. Aha. No jasně, tady mi to dá 3 levely, dobře. Dobrý, no. Fajn, takže já si to bych měl asi hned zapsat, že zlý. Prostě vidíte, tohle to je bug. Že ti lukostřelci přijdou k vám a až potom jakoby střílí. To je bug. Hned potom, jak dodělám let's play, tak to nahlásím. Protože tohle to prostě nejde. Tak, tady si to taky napášťujem. Tak, vám to dá nějaký 40 level. Dáme to všechno do toho. Když mám 200 obrany, tak absolutně nemůžu jít expit někam do caveu nebo někam jinam, protože to je prostě málo. Kdybych se zesral, tak bych tam nemohl jít expit, protože bych tam umíral. Ty jo. No, jak dlouho já už nahrávám? Určitě to aspoň 10 minut bude. Tak řekněme, že dám 45. A nebo, víte co? Dáme 50. Přece jenom ten upload je tam mnohem rychlejší, takže můžu dělat trochu Jasně, ten upload je tam rychlejší a proto můžu dělat mnohem rychlejší let's play, jak to. Let's playové videa jsem chtěl říct.
A proto to je logika. To je logika level Revit, jo. Takže, jak spíme? Tu padesátku, snad teda. A jo, dávají mi furt dost expu. Furt mi dávají tolik expu, že i kdybych neexpil, tak vyexpím. Takže, tak, si to půjdu nahnat teda i semka. Tak, pojďte. Jo, tu je takový pole. Not bad. Tak, vy mi dáte expy. Pánové, s dovolením vezmu si od vás expy. Tak, v expy mi to aspoň 46. Výborně. Tak. Výborně. 4, 2 a čtvrt levelu mi to dalo. Takže už jenom nějaký 3 levely a něco. A budeme končit, takže co bych vám chtěl ještě sdělit? Jo, určitě se zaregistrujte na Fvorko, bude tam mnohem víc věcí, mnohem víc informací, než prostě na FB, na Facebooku. Protože na Fvorku se dozvíte třeba, co se připravuje, což na Facebooku obyčejně není. Odkaz na Fvorko máte na Facebooku, určitě. A když tak bych vám ho dal, jestli nezapomenu, teda i pod video. Ale víte, jak já jsem. Hlava děravá. Tak no, takže ještě ty 2 a 3/4 levelu. Já už fakt nevím, co mám povídat, protože už jsem natáčel asi půl hodiny v kuse. Takže už jsem tak trochu vypovídaný. Ještě budu točit limbo, takže zítra nebo vlastně dneska můžete se podívat na 3 videjka. Lak, pak, proč, proč sakra? No proč sakra ne, že jo? Proč by nebyl lak, když já nahrávám? No, samozřejmě, ty mě zabijou, ne? Ne, naštěstí. Takže, super. Řekl bych, že ty lagy mám spíš já než server, ale protože ten server zatím, jak jsem hrál, tak žádný lagy nebyly. Jako myslím tím ty síťové. Jo, hodně lidí taky psalo, ať se udělá více cháček. Že by nebyly takový lagy. Jakože jejich lagy na díky počítači, protože tam v tom Mettinlandu XP hodně lidí. Ale s tím já nesouhlasím, protože ty lagy by byly a byly by spíš asi ale serverové, protože nemáme asi tak silný hosting, aby utáhnul 4 nebo cháčka prostě a byly by lagy akorát na serveru. Takže ty 4 cháčka budou, určitě budou, jestli bude zájem o server, ale nebudou hned. Jo, bude se muset prostě koupit lepší hosting, aby jsme mohli utáhnout víc těch cháček. Jinak prostě asi víte co. Taky se hodně lidí ptalo na Temshop, což nás velice potěšuje, že náš server chcete nějak podpořit. Dokonce pár bez nároků na nějaké věci chtělo podpořit server, ještě když nejel, což já oceňuju takovýhle lidi, kteří u nás vlastně by vložili takovou důvěru, že by nám poslali peníze, aby my jsme to mohli rozběhnout, ale i ten shop bude. Určitě bude, akorát se tam ještě musí, mám ten dojem, zařídit nějaké věci okolo těch SMS bran nebo něčeho takového, ale to je věc už lovce, protože on teda říkal, že prý budou dostávat i GMK něco, ale toho já se s radostí vzdám, protože já jsem to šel dělat dobrovolně a neočekával jsem za to nic a ani za to nic nechci, protože jednak nepřijde mi, že jsem na tom odvedl tak práce, jak prostě lovec, který fakt u toho seděl od rána do rána, upravoval pro vás věci.
A vy jste tam na Facebooku nadávali, jak to, že to ještě není, protože jako, nevím, já by tím, tak už bych tím dávno seknul a nevím, podle mě si to zaslouží. Dal do toho vlastní peníze, dal prostě do toho hodně, obětoval tomu fakt hodně a myslím, že si za to zaslouží prostě mít i prostě ten, jakoby řeknu, ty peníze, protože jako prostě chápete mě, vložil do toho práci a podle mě si to zaslouží, protože to, co pro ten server udělal on, tak proto neudělal vůbec nikdo, ani já, ani Nero, ani Quix, ani čtvrtinu z toho jsme neudělali my. Ani prd. Já jsem tam tak možná testoval a říkal mu, co má jakože, co je špatně, ale to už opravoval on. To jsem neopravoval já. Ani Quix, ani Nero, ani prostě, ani Pambuch to neopravoval. Prostě opravoval to všechno lovec. Spouštěl to lovec, měl s tím nervy on, i když jako mě to fakt trhalo nervy někdy, protože to zažilo fakt. Vy to jako nevíte, protože to se odehrávalo všechno na Skypeu, ale jako fakt ty někdy ty chvíle, co jsem si říkal, jako že fakt už to asi nerozjedem, takže jako asi tak, no. Ale to už je teď jedno, server jede, takže já jsem udělal ten 50 level, takže já bych se s váma rozloučil. Zase u dalšího videa, kde se asi podíváme už k těm orkům. Takže já bych se s váma fakt rozloučil a za každý koment, za každý odběr, like budu rád. Strašně mám vás rád, takže čau.